Čuju, že zase tří. Já, za dva, za tři. Co za tři? Ježíši Kriste, přestaň už s těma vatama, milí. Dobrý, já to vyprdím a hodně udělá tady. A co? Jo, kluci, všecko je zachyceno. Vidíš, a pak že je chudobné. Do frigidy za 50 korun. A jaké musíš ukázat? Lepší neměli? Miloši, dívej, nedalo mě to. To bych nekoupil za ty peníze. To je drink, uvidíš. Věřte mu, že to je drink. Je to pěkný. Je to drink. Co to je za 20 korun? Já aspoň má trošku.